Kodaň za jeden den? Připrav si nohy a jdeme na to, mě bolí ještě teď. Kodaň je z Prahy asi hodinu letu, na letišti naskočíš na metro a za 20 minut si v centru. První zastávka, botanická zahrada. Je to obří zelená oáza doslova uprostřed města, kde roste přes 13 000 druhů rostlin. Hned vedle pak stojí palác Rosenborg, renesanční zámek, ve kterém se skrývají dánské korunovační klenoty. Zastávka v kavárně na rychlé kafe a zákusek a už míříme na věž Rundetårn. Je unikátní tím, že nemá schody, ale spirálovou rampu. Dánský král tudy jezdil kočárem až nahoru na observatoř. A je tady super výhled na centrum celého města. Než jsem měl do Kodaně, znal jsem dvě populární místa. První z nich je Nyhavn, ikonický přístav s barevnými domečky, kde dřív žili námořníci a psal tady pohádky Hans Christian Andersen. Domy míme a jdeme přes most k populárnímu street foodu. Tady si dáme gyros za 500 a pomalu se míříme ubytovat do hotelu. Zastihne nás déšť, což se tady dalo čekat, tak se na 20 minut schováme. Do hotelu hodíme jen věci a jdeme zase ven. Na náměstí nakoupíme nějaké drinky a přes Molo Ophelia Beach jdeme k královskému paláci Amalienborg. Ten se skládá ze 4 identických paláců, které tvoří náměstí uprostřed. Královská rodina tady žije od 18. století. Stíháme tady i večerní střídání stráží. Poslední zastávkou je vůbec nejznámější místo celé Kodaně, Malá mořská víla. Tahle bronzová socha je tady od roku 1913. Nechali vyrobit syn zakladatele pivovaru Carlsberg, kterého úplně pobláznilo baletní představení této slavné pohádky. Ještě pohled na fontánu a se 35 000 kroky v nohách konečně hotel a postel.